Pokud jde o chemii, tak jsem začal v roce 1941. A já jsem k Ježíšku dostal od Renfa, to byl slavný popularizátor chemie německé, chemische Versuche, die gelingen, čili chemické pokusy, které se podaří. A pak jsme dělali vášnivě tajné ingousty, neviditelné ingousty, všelijaký bouchací kuličky, což bylo za války dost riskantní. Ale všechno nakonec dobře dopadlo. České vědě bych vroucně psal, aby ti, kdo vládnou výkonnou a legislativní moc, aby se obklopili aspoň několika velice zdatnými učenci této země. A kdyby jim nestačila tato zem, tak můžeme doporučit kolegy ze světa, který by také posloužili. Je mi líto, když vidím ve světě, oč větší pozornost je věnovaná obecným vědeckým setkáním. Když si uvědomím, jaké jsou poměry Akademii věd v Rakousku, ve Víně, tak tam sedí na výročním zasedání desítky poslanců a členů vládního kabinetu, nikdo z nich neodejde. Ty tam jsou do konce. Tak tohle bych přál české vědě. Dorostencům bych přál, aby šli odhodlaně za tím, co je ve vědě baví. Jestli je to zoologie, nebo mineralogie, nebo metafyzika, to je úplně jedno. A aby to dělalo i s velikou vášní. Dobrých v těch oborech po celém světě je hodně. Velmi dobrých je taky hodně. Ale když už se na něco dám, tak to má být brilantní.